Pěkně vítám. Máme 18. července. Takhle tady chodím. Vylamuju zálístky. No a kontroluju. No a taky jsem na sebe pyšnej. No ale... A je. Já už to vidím. Takže se koukněte. Vidíte to? No. Tak. Jasný. Takže. Tak, tady máme taky. Vidíte? Otrháme. Tak tady jsem našel úplně ukázkový příklad, jo. Rostlina naprosto zdravá. Na první pohled. Vidíte to? Jo, máme tohohle plodu. Tak. Takže když tady na to narazíte, v každém případě ty plody otrhat. Do těch plodů nic není, i když to dozraje, tak to prostě není dobrý. Tak si to pořádně prohlídneme. Je to všechno stejné, je to na jedno brdo, je to taková suchá plíseň ze spoda. Jo, je to tvrdý, normálně ten plod dozraje, ale říkám, není vůbec chutný, je úplně zbytečný ho na té rostlině mít. Takže nekompromisně utrhnout. Koukněte se, postřelil jsem to. Aby jsem zjistil, kde jsou všude plody. Na téhle jiný rostě zbylo jedno rajče. Dobrý, nechám to dozrát samozřejmě. Jo. Ale jdeme si vysvětlit, proč se to stalo. Všechny tyhle nádoby jsou zase naprosto stejným stylem i o tom videu, jak jsem to dělal. Já takovou budu už střílet, to se tak nepamatuju. Třeba 60 litrů kompostu, 65 litrů kompostu. Pak jsem tam hodil hrst dřevěného uhlí s popelem, aby to mělo vápník, aby se nestalo tohle, co se tady stalo. A pak jsem do toho hodil substrát a do toho jsem dosadil tady ty různý rajčata. Viděli jste, že 98% problémů vzniklo tady na těch rajčatech. No, na tomhle jednom druhu. Takže o co jde? Prosím vás, není to chyba pěstitele, který to dodal na trh, to rajče. Já teda vím, kdo to dodal. Vím, že to nebylo Semo, protože jsem ho koupil v obchoďáku. Byly to nějaký ty Holanděni, jestli najdu pitlíček, normálně to i zveřejním. Říkám, nemůžou za to, nechce nějak poškodit. Jo. Jde o to, že tahle odrůda je zřejmě náchylnější na právě nedostatek toho vápníku. A potřebuje ho tam víc. A já to nevěděl. Takže kdybych věděl, že tahle odrůda potřebuje víc vápníku, tak tam přidám o hrst popela navíc a je vymalováno. A je tam víc vápníku a nic bych nepoznal. Hračte by byly krásný a těch 3-4 kila, co jsem tamhle vyhodil v těch černých bobulích, by mi krásně dorostly a aby jsem si potom za 14 dní, za 3 týdny chrochtel, které to jsou dobrý. No a nestalo se tak, je to po naučení. Jak se toho zbavit, když se nám tohle stane? Chytil jsem to relativně zavčasu, takže jsem přišel tady u těch rajčat, jsem přišel třeba o 30, možná o 40% úrody, ale chytil jsem to zavčasu. Co se musí udělat? Musíme úplně hrozně rychle tam dodat vápník. To znamená, nejlepší způsob je ho tam dostat postřikem přes list, protože to se tam dostane úplně okamžitě. Postříkám to a do 10 minut rostlina má vápník a jede bomby. Vím, že mi budou lidi říkat, jo, dej tam skořápky, vaječný. Jak bych vám to řekl? Slušně. Kdybych tam dal vaječní skořápky, oni se rozkládají, začnou se rozkládat třeba až za 3 týdny. Takže ty 3 týdny by se tady vůbec nic nedělo. Jo? Já to opravdu potřebuju okamžitě. Potom ještě bych mohl přidat nějaký vápník do zálivky. To znamená, že v tomhle případě třeba bych vzal ten popel. Jo? Popel obsahuje 30% vápníku, to je pecička, zaliju to, ale zase není to okamžitý. Já potřebuji okamžitý zásah, aby ty rajčata okamžitě začaly fungovat. Takže jedině připadá v úvahu ten postřik na list. Takže by mu normálně rozprašovač
a do toho rozprašovače si přidám u mě vodě rozpustný hnojivo, který obsahuje zvýšený množství vápníků, a budu teď jeden týden všechny rajčata budu stříkat. Nebudu stříkat jenom tohle, já budu stříkat všechny rajčata. Oni se budou mít jak prasata v žitě. Opravdu, budou se mít strašně dobře. No, protože ty živiny přes ten list tam prostě nabombí hrozným způsobem. Jo, takže takhle, takovýhle bude můj zákrok. A teďko mi někdo bude říkat, že to není tím vápníkem. Jo, a já mu řeknu, je to tím vápníkem. Protože potom jsou nějaký další takový, jakože, že je to třeba nepravidelnou zálivkou. Dobře, proč to má teda jenom jeden druh? Jo, chápete? Všechny zalejvám pravidelně. Blbost, nepravidelná zálivka. Vyšokoval jsem mi studenou vodou. Dobře, proč to má jenom tady těch 7 rajčat a ty ostatní to nemají? Ať mi řeknete jakýkoliv možný vysvětlení, tak já řeknu ten argument. Proč to má těhle 7 a ostatní to nemají? Jo, takže opravdu za mě je to v té rostlině. Tahle rostlina potřebuje víc vápníku a já mu ho nedodal. Tečka. A já už tady mám rozprašovač. Už tam mám nalitý 16 litrů vody a dal jsem tam, ona původně je tohle krystalický hnojivo. Já už ho mám pár let, koupil jsem pytel 15-kilovej, mám tam to ještě třeba půlku, ale ona má takovou vlastnost, že prostě se je vlhkost, tak se z toho stane takováhle břečka. Dal jsem tam toho dvojnásobek než normálně na zálivku. To znamená, na 10 litrů se dává normálně takový ten bobeček, jo. Takže na 10 litrů dám 2 bobečky, tak já jsem tady dal prostě těch bobečků asi 5 nebo 6. Ona to také zezelená, to je přirozená v tom hnojivu. Je taková takový barvivo, aby se toho nenapili třeba děti, jo? Nebo já nevím, aby člověk poznal barvu toho, nebo já nevím. Jako smáčedlo používám jar, takže ho tam takhle fláknem. A znovu říkám, já, víte, několikrát udivuju příspěvky lidí, já jsem u nějakého postřiku jsem taky řekl, že jar neškodí, jo, koukejte, kolik ho tam dám, tak. A hned týpek mi napsal, tak to mě teda dostalo, protože si přečetl na zadním návodu, že jar škodí očem a nevím co všechno. No, měl by si někdy takový týpek přečíst návody, třeba co jsou v Americe, kdy prostě i na kamen jsou schopní napsat návod, nejeste, nepíte, nepolikejte, rozumíte, ten výrobce se brání strašně věcem. Chcete mi říct, že věc, kterou používáme, nějakým normálním množství, máme s ním nádobí a potom z toho nádobí jíme, že je jedovatý. Ať se zpamatujou, ať přemýšlí, ať to nepřehání. Já jsem to smáčedlo, víte, proč se tam dává to smáčedlo? Když to řeknu takhle, ona odmastí ten povrch a líp se tam přichytne ten prostředek. Jednoduše. Všimli jste si, že třeba není možný postříkat třeba kedlubny nebo zelí. Musíte tam dát smáčedlo a musíte tam ho dát hodně. Jinak to prostě stejká, to je úplně jako odpudivý materiál, takže dát jar a nešetřit, nebo viděli jste, kolik jsem na to dal, jsem tam to dal relativně hodně. To je zase taková rada. Takže co budu dělat, jak jsem říkal, mám tady hnojivo a postříkám dneska prostě všechno, zítra postříkám všechno, třetí den postříkám všechno a budu to celý týden dělat. Teď je vedro, teď se nestříká, už jsem to několikrát vysvětloval. Stříká se buď ráno, anebo když je zataženo pod mrakem, nebo večer. Jde o to, že když vy postříkáte rostliny, tak na listech vzniknou kapičky vody. A ty kapičky vody slouží jako lupa. Ať chcete nebo nechcete, tak ty sluneční záření na to dopadne. A i když to není vidět, tak tam jsou mikrospáleniny. Jo, takže vy tu rostlinu vlastně poškodíte, ani si toho nejste vědomí. Ale to není na jednom místě, to jsou na desítkách, na stovkách míst. Takže určitě nestříkat, teďkon já jsem to tam přinesl, abyste to viděli. Čím stříkám a čím bych stříkal? Používám tady to hnojivo. Říkám, mám ho doma už několik let. Nevím, jestli se prodává v menší balení. To si musíte zjistit. Tady máte vyfotěný pytel. A jako alternativa další je Vuxal, ten taky obsahuje hodně vápníku. A prostě všechno, jakýkoliv krystalický hnojivo, který nebo vodorozpustný hnojivo, který obsahuje hodně vápníku,
a lze použít jako postřik na list. Tím to můžete udělat. No a nebo zkusit hodně velkou zálivku tím vápníkem, a říkám, to nemá vyzkoušený. Tady to prostě funguje, teď on to zpraktikuju týden. Oni ty rajčata se strašně vystřelí, jo, strašným způsobem, ty ostatní, protože dostanou tu zálivku, chápete? Oni dostanou prostě hnojivo na list. Takže všechny, začne to hrozně červenat. Takovej cheat to bude. Ale víte jak, já nemám co skrývat. Mně je vlastně jedno, jestli mi sem přijde týpek a řekne, že to nedělám plně bio. No tak nedělám, no. Já prostě ukazuju vždycky, jak to dělám, jak jsem se spálil. A říkám, snažím se to dělat relativně zdravě. Myslím si, že se mi to daří. A že těch postříků a hnojiv chemických používám opravdu minimum. Kdyby to takhle bylo všude, tak si chrochtáme, hele. Takže tak. Takže ať nám vápník prší z nebe třeba.